jedla, na nic nečekala a viděla stroj smrt. Mladá princezna ani královna se nemohli na ženicha nahledět, jak se jeho. Když přišel král a zjistil, co se děje, rozhodl se. Žena, co jsi to učinila? Teď se mi sám poručil, abych ho s naší dcerou dala odat dřív, než se vrátí. Opravdu, pečet papíru, žene sakra vlastní. Sluha! Přijme mi plaváčka. A žena, tobě se omlouvá. Plaváček mu vše vypravoval, jak v lese zabloudil a svoji moc potkal. Podle vyprávění král hnedka poznal, že to byla též sudička, která před 20 lety jeho dceru mu přisoudila. Král myslel a potom povídal. No, co se stalo, nedá se změnit. Ale nadarmo mi za něm být přece nemůžeš. Za věnu přineseš 3 zlaté vlasy, jedna vševěda. Myslel si, že se tak svého nebyla jeho zetí jistě zbavit. Plaváček rozloučil se svou koní a vydal se na cestu. Žena sudička byla jeho motrou, byla mu snadno hledat správnou cestu. Šel přes hory, přes doly, přes vody, přes brady. Až došel k Černému moři a tu vidí převoz. Potom přišel k nějakému velkému městu, ale bylo sešlé a skočilo. Před městem potkal stařečka. Měl v ruce hůl a sotva letadlo. Když někdo jedna snědl, třeba už nad hrobem byl, omládl a byl zase jako jinko. Ale posledních 20 let jabloni nenese ovoce. Slíbíš mi, že se zeptáš děda Vševěda, jak chtěli nám nějaká pomoc? Dobře. Plaváček slíbil a král ho milostně propustil. Potom přišel k druhému velkému městu, ale bylo z poloviny pohořené a sešlo. Před městem potkal dceru, jak zakopává svého zemřelého. Pozdrav vám, odnám hrobnice. Thank you.
Hlaváček vyšel do bytu, ale nikdo tam nebyl. Jenom Grou seděl s Kazinka a přidal. Ahoj, Hlaváčku! Co pak si sem přivedl? Hráme se, aby byl nadarmo jeho dětě. Ukotváme to si za té vlastně. Dětky mě můžete, slunce nad námi. Hráme, pakoval jsem v poledu, když jsem tam večer stanete. Já ti teď přidla té vlastně hladu opatří. Ale tak jak si ostatní můžete. Když si nechci se dělám, ale když přijde na večer hladu domů, mohlo by se stát, když to vezme a dá se do toho bravu. Upeče a sníme. To je tady kát, všechno ty mějí na tebe. A já bych pojďme s tobě. Hlaváček prosil, aby se také Dida Širida zeptala na ty tři otázky, které slíbil, že jí nedal. Ráno s kterou jste tam světku vítr a na klidě staré matky probudil se místo stařebíka krásné zlatovlaté. Dělal mámě s Bohem a východním oknem byla tělo.